Dobrý den, milí diváci. O prázdninách v době dovolených a odpočinku se v prostorách Golf Club Restaurantu koná 9. ročník mohanského letního šachování. Ten je spojen s připomínkou Mezinárodního dne šachu, připadajícím na 20. červenec. A na co se dnes mohou návštěvníci těšit? Návštěvníci se mohou těšit příjemnému prostředí, letní pohodová akce, turnaj. Pro letos to je 36 účastníků, což je v rámci historie tohoto turnaje nejvyšší počet. Takže za chvilku bude nalosované první kolo a můžeme turnaj rozjet. Snažte se, aby jsme neměli nějaké zbytečné prodlevy. Rád bych spěl turnaj do 21. hodiny, kdy nastává soumrak. Dnes využíváte, kromě tradičního způsobu šachu, jaký netradiční a v čem se liší? No, měli jsme v propozicích i jiné formy šachů, to znamená holanďany nebo Fischerovy šachy, ale vzhledem k počasí, které nám odpoledne příliš nepřálo, tak nebyl tady dostatečný počet zájemců. Nicméně rádi bychom to někdy zopakovali, protože je to taková příjemná změna oproti klasickému šachu. Jaké se hraje tempo? Hrajeme tempo 2x12 minut plus bonifikace 3 sekundy na tah. Je to takové zrychlenější tempo, což vyhovuje těm zejména mladším hráčům, ale jsme zase limitováni časem, abychom to do 21. hodiny tu nejstihli odehrát. Je dnešní akce určená pouze pro šachisty? Není. Vlastní turnaj je tedy určen pro osoby, které vládnou pravidly, ale jinak jako diváci mohou jako se přijít podívat. Ostatně není jich tady ani málo, jsou to rodinní příslušníci nebo přátelé, takže myslím, že tady je taková příjemná atmosféra. Nehraje se tady o rating, což je tedy jako klasifikace šachová, takže nikdo nic nestrácí, i když také na druhou stranu nic nezíská. Jak se vám tady prostředí líbí? No, líbí se nám tady moc. Paní provozní Hedová jako vychází vstříc nám a jsme tady spokojeni. Jednak celý areál plně vyhovuje našim potřebám a i to prostředí, pokud zrovna tedy neprší, tak nám umožňuje i jiné volnočasové aktivity. Jsou pro účastníky připraveny nějaké odměny? Ano, jednak každý účastník při prezentaci dostal takovou úvodní malou pozornost. No a pak samozřejmě na závěr turnaje, kdy bude turnaj vyhodnocen, tak každý hráč si odnese věcnou cenu. A co byste mohl říct o šachovém klubu Mohelnice? No, o šachovém klubu Mohelnice mohu říct to, že příští rok oslavíme 50 let od založení šachového klubu, což bychom rádi teda připomněli i některými akcemi, jednak pro veřejnost a pak samozřejmě i pro šachisty. Doufám, že nám to teda situace usnadní a umožní hlavně, protože rok a půl, které vlastně uplynuly od doby, kdy se dohrávaly soutěže a kdy jsme nebyli ničím limitováni, je poměrně dlouhá doba. A osobně jsem zvědav při nadcházející sezóně po prázdninách, kdy nastane soutěžní sezóna družstev, kolik šachistů bude ochotno obětovat neděle zápasům, když vlastně zjistili, že se dá i bez pravidelné činnosti žít. Doufejme, že takových šachistů nebude mnoho. Další akce šachového klubu proběhne až 6. listopadu a to jako tradiční šachový turnaj Mohelnice Open 2021. Pro Mohelnickou televizi Natálie Hanichová.